Dámy a pánové, dobrý podvečer. Srdečně vás vítám jménem České astronomické společnosti na tomto setkání. Nušlova cena, neboli taky cena profesora Františka Nušla, je nejvyšší ocenění, které Česká astronomická společnost udílí. V tomto sále je několik profesorů, já teda vidím rozhodně dva, tak se omlouvám, jestli nevidím tři, čtyři, ale jeden z těch profesorů bude mít dneska hlavní prim. Je to profesor Zdeněk Mikulášek. Zatím sedí skromně mezi námi. Tu chvíli, kdy obdrží Nušlovu cenu České astronomické společnosti, se užije za chvíli. Ale výbor vždy schvaluje toho kandidáta a to laudácio, pro které vlastně výkonný výbor České astronomické společnosti a potom speciální komise určila letošního laureáta Nušlovy ceny, tak přednese čestný předseda České astronomické společnosti, pan doktor Jiří Grygar. Prosím. Dámy a pánové, Zdeněk Mikulášek vystudoval fyziku na Přírodovědecké fakultě Masarykovy univerzity v Brně v letech 1965 až 1970. Po promoci působil nejprve jako asistent v oboru fyzika na Vysokém učení technickém v Brně a v letech 1972 až 1990 jako odborný pracovník na Hvězdárně a planetárium Mikuláše Koperníka v Brně. V roce 1980 obhájil kandidátskou práci v Astronomickém ústavu ČSAV v Ondřejově na základě disertace Studium pekuliární hvězdy CQ Ursae Majoris. O rok později pak získal akademický titul Erlander na Karlově univerzitě v Praze. Hned po převratu byl na základě výběrového řízení jmenován ředitelem Hvězdárny a planetária Mikuláše Koperníka v Brně, kterou neobyčejně povznesl na významné osvětové i odborné astronomické zařízení. Již od roku 1995 však začal souběžně přednášet jako odborný asistent na Přírodovědecké fakultě Masarykovy univerzity astronomii a astrofyziku. V roce 2001 se na Masarykové univerzitě habilitoval na základě práce Úvod do fyziky hvězd a hvězdných soustav. V roce 2012 byl jmenován profesorem. Ve své vědecké práci se věnoval zejména výzkumu chemicky pekuliárních hvězd, zákrytovým proměnným hvězdám a studiu změn astroklimatu. Jako dlouholetý garant astronomické a astrofyzikální výuky v rámci studijního programu fyzika na Přírodovědecké fakultě Masarykovy univerzity se stal autorem řady kurzů a skript, napsaných velmi moderně a pro studenty atraktivně, což vedlo k vysokému nárůstu studentů astronomie a astrofyziky na Masarykově univerzitě. Před jeho příchodem totiž subkatedra astronomie skomírala. Od roku 2002 byl hlavním řešitelem řady projektů Grantové agentury České republiky, školitelem bakalářských, magisterských i doktorských studentů a od roku 2009 je předsedou komise pro státní rigorózní zkoušky na Přírodovědecké fakultě Masarykovy univerzity. Působí také jako oponent a člen atestačních komisí na ostatních českých i slovenských astronomických institucích. Je členem Mezinárodní astronomické unie i České astronomické společnosti. Jeho druhou profesí je pěstování vážné hudby. V roce 1994 založil a až dosud je uměleckým vedoucím hudebního souboru Komorní dechová harmonie Brno, jež nezřídka vystupuje i na národních či mezinárodních astronomických akcích. Profesor Mikulášek publikoval od roku 1969 do současnosti podle databáze ADS 172 vědecké práce, které až dosud získaly 709 citací, čili více než 4 citace na jednu práci. Jeho Hirschův index je 14. V řadě prací je prvním autorem a týmy, které se na publikacích podílejí, jsou často výrazně mezinárodní. To jest, jeho spoluautory jsou slovenští, němečtí, čínští, ruští, italští, japonští, chorvačtí, turečtí a ještě jiní astronomové.
Brněnské univerzitní pracoviště se tak stalo významným současným českým vědeckým centrem, jak o tom svědčí mezinárodní konference pořádané v Brně nebo brněnskými astronomy organizované například v Litomyšli. Profesor Mikulášek se rovněž významně zasloužil o popularizaci astronomie. Je dnes už jediným žijícím spoluautorem českého unikátu knihy Tří z deňků. 100 astronomických omylů uvedených na pravou míru, což vydalo nakladatelství Svoboda v roce 1988 v rekordním nákladu 135 tisíc výtisků. Je však také oblíbeným řečníkem při veřejných přednáškách i na astronomických konferencích, který dokáže doslova uhranout své posluchače originálními způsoby, jak jim přiblížit astrofyzikální tématiku. Právě také získal v roce 2008 cenu České astronomické společnosti Litera Astronomica. Od roku 2000 nese jeho jméno planetka číslo 11124. Profesor Mikulášek je příkladem badatele se širokým rozhledem, který mohl uplatnit naplno své vědecké, pedagogické a řídící schopnosti teprve od svých 43 let. Stále pracuje na plný úvazek a stal se významnou postavou naší současné astronomie. To jsou důvody, pro které mu Česká astronomická společnost uděluje své nejvyšší ocenění Nušlovu cenu České astronomické společnosti za rok 2016. Děkuji vám za potlesk, děkuji Jiřímu Gregorovi, poprosím ho, aby zůstal právě s těmi deskami. A teď teda nechci publikum užije a užije si svoji chvíli slávy pan profesor Zdeněk Mikulášek a cenu bude spolu předávat předseda České astronomické společnosti pan doktor Jan Vondrák. A prosím, kolujte mikrofon, ať se to všichni užijeme. Dobře, tak milý Zdeňku, jsem moc rád, že ti tuhle tu cenu můžu předat. Určitě si to zasloužíš, jak jsme slyšeli tady od kolegy Grigera. Co je zajímavé, že v letošním roce tady máme už druhého moravského Zdeňka. Možná si někteří z vás pamatují, že docela nedávno jsme tady předávali kopalu přednášku Zdeňkovi Stuchlíkovi z Opavy. Já už jsem myslel Zák. Dobře, tak já to beru tu Moravu jako... Možná... Jako Vítobert. jako Velkou Moravu. Jako no, dva velkomoravští Zdeňkové. Takže já ti tady předám tu plaketu, ještě, abys viděl, co tam je. No to je úžasný. Můžu vám to ukázat. Je tam portrét profesora Nušla. Nevypadne to, jo? A je to z bronzu, tak i kdyby to upadlo, tak se to snad nerozbije. No. Tak u mě jednodušší, protože jsem už teda to laudácio přednesl, takže už tomu nemám celkem co dodat, až na to, že jsme spoluautory některých prací, takže tady s tímto oslavencem jsem také něco publikoval. Takže tady je důkaz, že je to skutečně tvoje ocenění, abys to měl černé nebo vlastně modré na bílé. To je modré na bílé, prosím. Děkuji pánům předsedovi a čestnému předsedovi České astronomické společnosti. A teď, než předám slovo profesoru Zdeňkovi Mikuláškovi, slyšeli jste Jiřího Grigara, když četl, že Zdeněk Mikulášek umí své publikum uhranout a já vám přeju, abyste si to užili a předávám slovo čerstvému laureátu Nošlovy ceny za rok 2016. Dobře, děkuji za předané slovo. Já mohu říct jenom, že si té ceny nesmírně vážím, protože když jsem se dneska ještě dopoledne podíval, do jaké společnosti jsem se dostal, tak to je společnost skutečně vybraná. Nebudu jmenovat, kdo tam všechno je, ale myslím si, že je to velice dobře. A jsem taky rád, když už se tady několikrát vyskloňovala ta Morava, že se také tam mezi těmi lidmi oceněnými Nušlovou cenou objevili i nějací lidé z té Moravy. Takže je to jako strašně fajn a jsem jako docela určitě šťastný a dojatý z toho.
a děkuji vám, že jste přišli. Já bych chtěl říct, že tam předřečník Jura Grigar zatajil některé věci. Já myslím, že jsme spolu jako spjati v řadě věcí. On byl svědkem na mé svatbě. Abyste věděli, jako odkud vítr vane. Jo? A kromě toho byl mým školitelem. Takže to, že jsem to tak pěkně obhájil, tak to byla také do značné míry jeho zásluha. No, ale já myslím, že už jsem toho napovídal dost a snad jste jako zvědaví i na to, s čím jsem přišel teďka na té přednášce. Já se musím omluvit, že to nebude žádná populární přednáška, protože populární přednášky se dělají o jiných tématech. Toto je přednáška o tom, co dělám. A navíc jsem si s hrůzou uvědomil, že to není o tom, co jsem jako dělal za svůj život, což by možná bylo přístupnější, ale to, co dělám teď v posledních 10 letech. A takže já už se do toho pustím a kdyby to bylo hodně nesrozumitelné, tak mě zarazte, ale snad to půjde. Takže já budu mluvit dnes o fenomenologickém modelování periodicky proměnných hvězd. To fenomenologické znamená, že se při tom modelování jde hlavně po tom vnějšku, po tom, jakým způsobem co vypadá. Ale já to všechno zdůvodním, a to hnedka několikrát, ale ještě předtím si dovolím mít takový vstup, víceméně historický, abych ukázal, že to fenomenologické modelování, že to není vůbec nic nového, naopak, že je to velmi stará záležitost. Pokud se podíváme do historie lidstva, tak zjistíme, že lidé už odedávna měli docela dobrý vztah k tomu, co se odehrávalo nad jejich hlavami, a také o tom i přemýšleli. A dá se říct, že vlastně astronomie velice brzy vykrystalizoval jako asi první z přírodních věd. Co to je? Proč zrovna astronomie se stala tou vědou, která se tady etablovala jako řádná věda? Proč zrovna astronomie? Já myslím, že těch důvodů je několik. Především už velice brzy to zkoumání astronomické mělo ty atributy, které přisuzujeme vědě, to znamená, že dokázala popsat tu pozorovanou skutečnost, poučit se z minulosti a zejména předpovědět, co se stane v budoucnosti. To jsou všechno věci, které od pořádné vědy požadujeme. Jistě víte, že naši dávní kolegové byli schopni předpovědět okamžiky východu, západu slunce, fáze měsíce, dokonce i sluneční a měsíční zatmění a polohy planet v libovolném okamžiku. To je věc, která se tady objevila, a bylo to dáno tím, že prostě to, co se děje nad našimi hlavami, mělo podstatně větší řád než to, co se děje kolem nás. Kde je neustále nějaké překvapení, nějaké náhody, kdežto tam to funguje jako docela dobře. Byla to věda praktická, a to z toho důvodu, že ona sloužila astrologii. A astrologie byla, ne věda, ale řekněme nauka, která byla zapotřebí k tomu, aby člověk věděl, co má dělat. Že?
Takže to byla praktická věda. Ta astrologie vyžadovala jednu věc, a totiž to, že k tomu, aby mohli správně vyhotovit horoskop nebo co, tak potřebovali vědět pro libovolný okamžik, jaké je postavení planet, jaké je postavení hvězd, kde je slunce, kde je měsíc, protože to všechno hrálo roli k tomu, aby se ten horoskop mohl sestavit, a bez ohledu na to, jestli ten den byl zrovna škaredě nebo svítilo sluníčko v tu dobu, takže si to nebylo možné zkontrolovat. Prostě toto měli za úkol ti astronomové a oni to dělali a tím pádem přežívali. No, myslíte si, že ty předpovědi byly postaveny na skutečné znalosti o tom, jakým způsobem planety běhají ve sluneční soustavě a jak je to s rotací Země a orbitálních pohybech? A já myslím, že vůbec ne. Je to kvůli tomu, že toto všechno bylo velice složité a bylo to v podstatě zbytečné, protože cíl byl zcela jasný, a totiž udělat tu předpověď. Takže i když se nám třeba mohou zdát ty představy o vesmíru jejich jako docela scestné, ty předpovědi byly až překvapivě správné. Přitom neměli k dispozici žádné počítače nebo něco takového, co by se počítačům podobalo, a víte, že jejich pozorovatelny anebo věci, kterými určovali různé situace, vypadaly dost jinak než třeba naše observatoře. No, nicméně se dá říct, že se naučili pozorovat specifické jevy, zapisovali je, to je velmi důležité, a tak nám vznikaly první časové řady pozorování, a přitom si lidé všimli, že některé věci se pravidelně opakují, a vznikl pocit, anebo to, že jsou zde nějaké děje periodické, a to byl základ pro to, že se mohlo potom předpovídat do budoucna. Jestli se vám něco opakuje, tak potom můžete říct, co se stane. A to, co si vytvořili, byly jakési modely skutečnosti, modely, které dávaly správné výsledky. Přitom se týkaly předpovědi těch výsledků a šli po tom jevu, po tom fenoménu, takže to byly fenomenologické modely, a pomocí jich byli schopni předpovídat směrem do minulosti i do budoucnosti. Jistě znáte Ptolemajovu soustavu, ta je typickým příkladem takového fenomenologického modelu, který fungoval k všeobecné spokojenosti po řadu století. Ale musíme si popravdě říct, že ani Keplerův systém nebyl přímo už modelem fyzickým. To znamená, že on ještě neměl správně zodpovězené ty důležité otázky, zejména proč se co děje. Teprve po tom, když se tady objevil Newtonův systém, tak vzniklo něco jako první fyzikální model. Na rozdíl od těch předchozích modelů, těch fenomenologicky, odpovídal nejen jak, ale také proč. Je jasné, že fyzikální modely, které skutečně říkají, jak to ve skutečnosti funguje, co se tam skutečně děje, že představují vyšší stupeň poznání. Z toho důvodu jsou velmi důležité pro rozvíjení astrofyzikálních teorií a neustále ty teorie obohacují, a rozhodně bychom se neobešli v astronomii bez modelu stavby a vývoje hvězd, bez modelu hvězdných atmosfér, ale nebo i zákrytových dvojhvězd. To všechno jsou velice potřebné modely, a tím, že se do toho zavedla ta správná fyzika, je to v podstatě velice důležitý jev.
No, ta fyzika těch modelů ovšem je stále a stále složitější a neustále se vylepšuje. Ty modely fyzické jsou tedy založeny na aplikaci fyzikálních zákonů anebo řekněme nějakých astrofyzikálních poznatků a po stránce matematické jsou to soustavy diferenciálních rovnic, které je třeba jako řešit a někdy to bývá velmi nesnadné celou tu soustavu těch rovnic vyřešit tak, aby vycházela správná čísla a někdy výpočet takového fyzického modelu může skutečně trvat celé hodiny. Nicméně ty výsledky, které nám z toho vypadnou, jsou sice odrazem skutečnosti, ale je nutno říct, že tu skutečnost nikdy nepopisují dostatečně přesně. Vždycky je tam o kousek víc té reality, než to, co je možné těmi fyzickými modely předpovědět. Takže já tomu říkám, že je to vlastně jakási karikatura předloh, které se fyzickými modely studují. Ono, jako možná to zní pejorativně, že se říká, to, prosím tě, ty seš karikatura sama sebe, nebo něco, nějaká taková vtipná věc se říká, ale prosím vás, karikatura je strašně zajímavý obor kresby, kdy vlastně pomocí několika čar jste schopni vystihnout základní rysy té předlohy. Jo? Takže ten, kdo umí dělat karikatury, ten jako se vyzná. Je tedy pravda, ale že to není jako skutečně ta realita. A pokud vím, tak většinou ti tvůrci těch fyzických modelů bývají docela skromní. A když jim to vyjde tak jako zhruba, tak jako, že jo, jo, vidíte, že ono se to hejbe, nebo tak, tak jsou docela spokojení s tím výsledkem. No, je třeba říct, že v současnosti dochází ale k velkému návratu k těm fenomenologickým modelům, ale vesměs už jde o modely nové generace, které jsou poučeny z fyzických modelů, čili z té skutečnosti a většinou jsou šité na míru tomu dotyčnému zkoumanému objektu. Ukazuje se, že celou řadu astrofyzikálních úloh lze vyřešit, aniž by bylo nutné nezbytně vědět, jaké jsou parametry, fyzické parametry toho objektu, který zkoumáme. No, v oblasti studia proměnných hvězd je to tak, že se ty fenomenologické modely týkají především periodicky proměnných hvězd. Ale je nutno říct zase, že co do počtu, periodicky proměnné hvězdy mezi proměnými hvězdami převládají. Teorie ukazuje, že těmi základními mechanismy, které způsobují periodicitu proměnnosti, jsou v celku tři možné mechanismy. Jednak, že se vám točí něco, co není úplně hladké a co má nějaké skvrny na sobě, takže to je rotace a tam ta doba periody je shodná s dobou otočky. No a pak jsou to pulzace. Pulzace mohou být takové, že je jeden typ pulzace, anebo se vám ta hvězda různým způsobem vrtí takovým způsobem, že vůbec nejste schopni říct, co to vlastně dělá. Takže to je pulzace a pak jsou zákryty. To znamená, jeden objekt zakrývá druhý. Tyto tři základní mechanismy nám vnášejí pořádek a řád do těch periodických změn. A teď musím říct už něco, co je z mého života. Jo? Pokud to někomu něco připomíná, nebudu notovat. A to je klopotná cesta k fenomenologickým modelům, protože já jsem se k těm fenomenologickým modelům nedostal tak hned.
Je fakt, že, a to jsem přiznal teda, že pod vedením zde přítomného Jury Grigara jsem vypracoval nakonec disertační práci Studium chemicky peculiární hvězdy CQ UMA, což ta CQ UMA je rotující proměnná hvězda. Já kdybych neměl ten mikrofon v ruce a neměl tady ten tastr, tak bych vám ukázal, jak se ta hvězda točí a jakým způsobem se mění. Já chemicky peculiárním hvězdám přezdívám zmalované slečny. Což má dobrý důvod. Zmalované slečny na sebe poutají pozornost. Každý se za nimi otočí a tak. A důvodem je, že jsou barevné. Jsou barevnější než ti, co právě, nebo ty, co právě vstanou. Jsou krásně nabarvené a když by se takto točili, tak se vám ukazuje stále jiný obrázek a když si představíte, že je pozorujete z 10 parseků, tak v té chvíli vidíte, jak se vám mění barva té hvězdy. Na tomto principu tedy fungují hvězdy chemicky peculiární. Ještě je třeba teda říct, co to je, ty barvičky na tváři tady těchto klaunů. Jsou to oblasti, které mají různé chemické složení a tím, že mají různé chemické složení, tak je tam různá atmosféra a jsou tam různé barevné nádechy. Jinak to úplně sedí s těmi zmalovanými slečnami, protože všechno to, co tam pozorujeme, je jenom ta vnější slupka. Když se podíváme dovnitř do hvězdy, tak jsou to úplně prach obyčejné hvězdy hlavní posloupnosti a jenom mají takový zajímavý vzhled. Totéž by se dalo provést experimentálně i se zmalovanými slečnami. Kdybyste je pořádně umyli, tak byste z toho dostali docela normální dívku. Takže jenom abych řekl, jaký já mám vztah k těm hvězdám. Právě ty mě zajímají. To mě vlastně zajímala jenom ta jedna, že tu jsem studoval velice podrobně a myslel jsem, že to budu mít na celý život. Neměl. Tam u té rotující hvězdy byl hlavní problém v tom, že ona se měnila různě v různých barvách. A to tak, že ty světelné křivky se navzájem sobě nepodobaly. Když se podíváte, toto jsou jednotlivé barvy, zde jsou krátkovlnné barvy a zde jsou dlouhovlnné barvy. Když se podíváte, ty světelné křivky jsou si v něčem podobné, ale v něčem úplně nepodobné. Třeba to, že se mění v antifázi. Studium takovýchto změn bylo krom obyčejně těžké, protože na to neexistoval v té době žádný mustr, nějaká metoda, která by nám v tom pomohla. Ten běžný postup, který se používá při studiu proměnných hvězd, a totiž to, že se opíráme o okamžiky maxima nebo minima, tady v podstatě moc nefungovaly z toho důvodu, že ta pozorování těch hvězd byla třeba vedena jednou za noc a periody byly několik dní, takže prostě zjistit, kdy ta hvězda dochází do maxima nebo do minima, byla poměrně dost obtížná. Bylo třeba vymyslet něco jináčího, a totiž opřít se zejména o fotometrickou fázi. Nicméně bylo nutné to nějakým způsobem zpracovat. Já si pamatuji, že jsem k tomu nějaké normalizované světelné křivky jsem vypracovával. Jura si na to možná nepamatuje, ale on je spoluautorem toho článku, který, myslím, dostal i cenu akademie tehdy. Takže se vytvářely jakési normalizované světelné křivky. A k tomu, aby se
ty křivky prokládali nějakou křivkou, tak jsme používali model, který zpracoval Petr Harmanec, a to byl model na určování radiálních rychlostí. To znamená, to vůbec jako nebylo vymyšleno pro světelné křivky, nicméně se to dalo použít a skutečně jsme to používali. A to byl vlastně první fyzický model, který jsem ovšem použil na zcela něco jiného. Takže to vlastně nebyl fyzický model, ale byl to fenomenologický model. Protože jsem si nějak pomohl. A skutečně jsem potom už tak nějak tušil, že ty fenomenologické modely budou pro mě důležité. V roce 1994 jsem, jak jsem zjistil, jsem sestavil, dokonce publikoval první fenomenologický model TCQ UMA, ale dá se říct, že teprve po roce 2002, a to už jsem byl na univerzitě, jsem se tomu začal věnovat pořádně a začal jsem to i matematicky řešit tím, že jsem jakž tak zvládl programovací jazyk zvaný MATLAB neboli Matrix Laboratory, Maticová laboratoř. A od té doby se toho programu držím, i když mě spousta lidí nadává, že to už je 100 let za opicem. No, já jsem si myslel, že celý život zůstanu věrný hvězdě CQ UMA. Dokonce to bylo tak, že v některých pracech se psalo o té hvězdě, jako že to je moje hvězda, Mikulášek Stars. Jako okřídlené rčení bylo od ruského astronoma Jurie Glagolevského, který měl nějaké vystoupení a mluvil o hvězdě CQ UMA a řekl následující. Je to zvězda interesná ne potomu tolko potomu, što něj zajímá je sa Mikulášek. No ona interesná sama po sobě. Takže to jako bylo tak, že já jsem si myslel, že ta CQ UMA mě vydrží na celý život, a ukázalo se, že ne, že jsem se začal zabývat nějakou jinou hvězdou. Tady vám přistává šipka u jedné hvězdy, která nepochybně patří do Orionu, do souhvězdí Oriona. Je to hvězda, která je obklopena emisní mlhovinou, a je to hvězda, která má poetické jméno HD 377776, a nebo taky V901 Orionis. Je to horká magnetická hvězda, která mě rázem učarovala. Je velmi mladá. Co myslím velmi mladá? No, má asi 1 milion let, jo. A to teda mezi hvězdami, prosím, je skutečně velké mládí. Je to hvězda, která má velmi silné a rozcuchané magnetické pole, a je to hvězda, která je obklopena emisní mlhovinou. To znamená, je to hvězda, která vlastně ještě neopustila kolébku, ve které se zrodila. Tato hvězda je vedena jako heliově silná nebo taky slabá CP hvězda, to jak kde, na které části povrchu. Někde je prostě toho helia 40x víc než normálně a někde jeho zase 10x méně než normálně. Takže jako ty změny v chemickém složení jsou velmi dramatické. Nicméně to není všechno, jsou tam velice výrazné skvrny i křemíku. A toto, co tady vidíte, je vlastně náš fyzický model té hvězdy, kde jsme vlastně předpověděli, jak jsou na té hvězdě rozloženy takzvané fotometrické skvrny.
A vidíte, že jsou zde skvrny, které se posouvají, jak se hvězda otáčí. Jistě tušíte, jak se otáčí, že takto. Toto je vlastně, bych řekl, takový hypotetický obraz toho, jak ta hvězda vypadá. To, kde je tmavší, kde je světlejší, vychází z teorie hvězdných atmosfér a z toho, že jsme měli k dispozici mapy rozložení chemických prvků po povrchu. A dá se říct, že takto to vypadá ve vizuálním oboru. Tehdy, když byste se na to podívali ultrafialovýma očima, a jako hodně ultrafialovýma, ne takový normální, hodně, tak zjistíte, že tam, kde jsou ty tmavé skvrny, jsou ve skutečnosti světlé skvrny a naopak. Tam je to prohozené. Ale my to vidíme v optické oblasti, takže si všímáme tady tohodle. Toto mimochodem je práce, kterou jsme publikovali s kolegou Krtičkou v roce 2007 a ta má teďka přes 50 citací. Takže to je jeden z nejúspěšnějších titulů, ale mám i lepší. Ale týká se to zrovna tady této hvězdy. Totiž, když jsem se snažil přesně odvodit dobu otáčení této hvězdy k tomu, abych si nějakým způsobem mohl vytvořit představu, jak jsou tam třeba rozložené prvky na té hvězdě, nebo jestli nám funguje ten model, který jsme si vytvořili, tak jsem s hrůzou zjistil, že doba rotace se mění. A to docela svížně. Podívejte se, toto je záznam toho, jakým způsobem se mění rotace a je to prosím vyjádřeno v sekundách ty změny. To znamená, v roce 1980 jsme začali s tím pozorováním. Postupně se ta perioda prodlužovala, až potom tady dosáhla jakéhosi maxima a teďka opět zase padá. To je naprosto věc, ze které jsme zůstali takřka tumpachovi a aby bylo jasné, z čeho jsme to odvodili, tak je to z takzvaného O minus C diagramu, což je v podstatě třeba záznam toho, jak přesně se nám objevují maxima nebo minima ve fázové křivce tady této hvězdy. A je to vztaženo vůči lineární periodě, to znamená tomu předpokladu, že se ta hvězda nemění. Tak toto vypadalo jako na začátku a teďka vám ukážu, jak to vypadá v současnosti, ten O minus C diagram. Já jsem provedl nejrůznější pátrání tady u této hvězdy, takže jsem si doplnil všechny možná pozorování, která kdy byla u této hvězdy učiněna a máme zde řadu informací, jednak fotometrických, to jsou ty žluté puntíky. Tady odtud už to pozorujeme, takže to červené jsou spektroskopické změny a to zelené jsou zase změny v rychlosti oběhu magnetického pole, které je vmrzlé do povrchu tady této hvězdy. Vidíte, že to krásně všechno sedí a že to asi nejspíš bude pravda. Takže teďka máme horkou magnetickou hvězdu 901 Orionis a vidíme, že na základě 20 000 pozorování různého druhu se ta perioda té hvězdy prodlužovala a nyní se krátí. Skutečně jde o změny rotační periodu. Precesi a dvojhvězdnost lze vyloučit. Je to strašně divné, protože hvězdy tohoto typu, ty horké, by měly rotovat kolem své osy jakožto tuhá tělesa.
To, aby si točili na povrchu, jak břišní tanečnice, což dělá třeba slunce, ale nebo spíš slunce se kroutí jak hadr, když ho chcete vykroutit. To jsou hvězdy chladné, těmi já se nezabývám. Ale horké hvězdy, ty by měly být solidní, protože v podpovrchových vrstvách nemají žádnou konvektivní zónu, která by je k tomu měla. Takže pokud by se měly měnit rotační periody tady těchto hvězd a pokud bychom skutečně trvali na tom, že se to otáčí jako absolutně tuhé těleso, tak potom ta rotace by se měla v důsledku vývoje hvězdy zpomalovat, ale v časové škále asi tak 10 milionů nebo 100 milionů let. A to, prosím vás, vidíte, že to bylo za pár let hotové. Takže bude nutné přehodnotit ty naše představy a zdá se, že to vypadá tak, že ta hvězda vlastně není nic příliš solidního, že je to vlastně jakási skořápka, která je dobře zpevněna magnetickým polem a uvnitř je jádro, které se otáčí jinou uhlovou rychlostí. To propojení toho jádra s tím vnějškem je prostřednictvím magnetického pole a tření samozřejmě a takových dalších věcí. Nicméně mohu říct, že stále teoreticky vysvětlit tento jev neumíme. A neumíme to zejména z toho důvodu, že teoretici na to zatím zírají s otevřenými ústy a v podstatě je to jev, který se nečekal a zdá se, že ta hvězda je něčím velice, velice zvláštním. Nicméně k tomu, abychom mohli zpracovat pozorování tady této hvězdy, jsme museli v rámci těch fenomenologických modelů zavést i některé pojmy, které nebyly předtím tak jako přesně definovány, a totiž fázovou funkci a modely periody. Teď se omlouvám, že tam bude trošička matiky, ale jako velice takové mírné matiky. Tak, prosím vás, jestliže máte nějakou proměnou hvězdu a ta hvězda je proměná periodicky, pak se změny, které pozorujeme, opakují s nějakou periodou. Nejlépe P. Ale vidíte, že to má jako jakýsi zádrhel, já se tam jistím, tím, že jsem do závorky napsal, že je to v závorce T, což znamená, že já předpokládám, že ta perioda tak úplně přesně nebude konstantní, ale že se může v čase vyvíjet. Buď to se může prodlužovat, nebo zkracovat. A nebo musí být konstantní, že jo. Chcete-li nějakým způsobem studovat potom ty změny, které ty periodicky proměnné hvězdy vykonávají, tak je k tomu velice dobrým nástrojem takzvaná fázová křivka. Fázová křivka je závislost nějakých pozorovaných veličin v závislosti na takzvané fázi. A fáze to je pilovitá funkce času, kde ty zuby mají šířku periody a amplitudu jedničku. Já jsem vám to tady namaloval, jak by to asi vypadalo. Toto je tedy matematické vyjádření, nebo to je graf takovéto pilovité funkce. Teď by mě zajímalo, jestli si všimnete, jestli je tam něco neobvyklého na to. Time a u jako astronomické. No, to jsou, prosím vás, arbitrary units. Jako nějaký čas. Jo. Nějaký čas a ten čas je tedy v nějakých jakoby periodách. Ale všimněte si ještě něčeho. Tak, ano, tady oko
popatřilo a zjistilo, že se to zkracuje. Co to znamená? Znamená to, že tam předpokládám, že se ta perioda zkracuje. To je samozřejmě karikatura, nic takového žádná hvězda nedělá, aspoň ne s takovým tempu, že to bylo hrozný. Ale jako kvůli tomu, abych si to nakreslil, to tam stojí za to. Takže to je ta pilovitá funkce, které říkáme fáze. A když si vyneseme ty jednotlivé veličiny vzájemně v závislosti na fázi, tak jako vidíme, jak se ta hvězda mění. Pak ovšem existuje ještě jiný pojem a tomu se říká epocha. Epocha jsou schody. Vidíte, jakým způsobem ty schody s těmi zuby té pily souvisí. Prostě tam, kde ta pila padne, tak ten schod vyroste o jedničku. Když jsem navrhoval schody u sebe v domě, tak jsem s ním měl poměrně dost velké problémy, protože jsem zjistil, že na některých místech by bylo potřeba ty schody udělat s nerovnoměrnou délkou toho nášlapu. To tady vidíte, že to je dáno tady tímto, že tady jsou ty schodečky úzké a tady jsou široké. Mohu vám říct, že kdybyste přišli ke mně, takže tam ty schody mám všechny stejně dlouhé, to znamená, že můžete volně se jít z horu dolů a ze spodu nahoru, protože jinak byste se na tom zabili. Ale toto je výzkum proměnných hvězd, to je něco jiného. No, a teď, jako bych řekl, toto jsou základní pojmy. Epocha je počet cyklů, které uběhly od nějakého počátku, zatímco fáze je prostě ta veličina, která se střídavě mění od nuly do jedničky. Když chcete změřit nějaké změny, tak je dobré umožnit různým funkcím časové derivace. Toto časově derivovat je hrozné. Ale velice jednoduchým trikem můžeme nahradit obě dvě ty veličiny pomocí takzvané fázové funkce, která se rovná normálnímu součtu tady těchto zubatin dohromady. Podívejte se, jak krásně to vypadá. A tomuto se říká fázová křivka, která se liší od přímky jenom nepatrně, je nějakým způsobem buď to zohnutá nahoru, dolů, anebo vlnitá. Toto je velice dobrý nástroj k tomu, abyste mohli velice pečlivě zjišťovat vývoj času, vývoj periody anebo nějakých jiných veličin. Souvislost mezi periodou a fázovou funkcí anebo její inverzní funkcí pak udávají tady tyto rovnice, které jsou docela krotké a v podstatě se skoro zdá, že jsou snadno řešitelné. Ono to záleží na tom modelu, který si zvolíte pro průběh té periody a můžete na tom různým způsobem pracovat. V každém případě se dá říct, že ten vývoj té periody se může nějak aproximovat, dejme tomu Taylorovým rozvojem, anebo tím, že si tam zavedete přímo nějaké změny, které očekáváte v té periodě. Víte, že třeba v důsledku apsidálního pohybu ve dvojhvězdě, anebo takzvaného light time efektu, kdy vám dvojice hvězd obíhá kolem hvězdy třetí, takže střídavě se k vám blíží a střídavě se od vás vzdaluje, čímž se mění ta perioda pozorovaná. Takže to všechno může být součástí té periody, toho modelu té periody a ukazuje se, že tehdy ty délky cyklu bývají
mnohem delší než ta základní perioda, řekněme o 3-4 řády. Ovšem, zavedl jsem občas takovou to věc, která je už úplně divná, a totiž to, že občas předpokládám to, že ta okamžitá perioda se mění periodicky i v průběhu toho cyklu. To znamená, že je to, ta perioda je nejen funkcí času, ale ještě může být i té samotné fáze. To je jako zvláštní, k čemu asi tak to může být dobré. No, ukážu vám to. Předpokládejme, že se mě během periody, která trvá tady těch 0,78 dne, což je jako skutečně případ ze života. Mě mění ta perioda takovýmto velice divným způsobem. Tady je velice dlouhá, tady je velice krátká. Když si tu věc integrujete a nakreslíte si tvar té funkce fázové, tak vidíte, že oproti přímce se vám ta funkce docela vlní. Ještě vůbec není jasné, k čemu taková věc může být. Ale ono se to zdá být jako docela užitečné tehdy, když si chcete nějakým způsobem matematicky vyjádřit, což jako potřebujete při tvorbě těch fázových křivek, dejme tomu světelnou křivku hvězdy typu RR Lyrae. Toto je AV Pegasi, hvězda, která je velice dobře pozorována, a toto je její tvar. Tehdy, když byste si ji chtěli vyjádřit pomocí Fourierova rozkladu, to znamená na spoustu složek vyšších a vyšších harmonických, tak se zastavíte někde u 13. 14. stupně, a když si můžete říct, jo, tak teďka už je to docela dobrý, když už použijete 15. a 16., tak už si tam vytváříte zbytečné hrbolky. 15. stupeň znamená 30 koeficientů. To je strašně moc. Ve skutečnosti vidíte, že ta křivka ve skutečnosti je trošičku jednodušší. No a tehdy, když si toto vyjádříte v rektifikovaných souřadnicích, tak dostanete takovouto křivku, kterou můžete vyjádřit polynomem, harmonickým polynomem 6. stupně, a spoustu koeficientů ušetříte. To, že se tak jako bazíruje na tom, aby se šetřilo v těch koeficientech, je kvůli tomu, že při řešení těch modelů každý volný parametr navíc je prostě dalším hřebíkem do rakve takovéhoto modelu. Jde o to, to vyjádřit co možná nejelegantněji a tak, aby to potřebovalo co nejmíň těch prvků. A teď několik slov o tom, jaký jsou rozdíly mezi fyzickými a fenomenologickými modely. Já vidím Petra Hadravu, to je typický fyzický modelář. Jo? Já jsem fenomenologický modelář, a teďka si budeme chvilku povídat, on zatím mlčí, k čemu jsou ty fyzické modely. V každém případě ten fyzický model je k tomu, že propracovává tu představu o tom, jak to vlastně v tom či jiném objektu, který je proměnou hvězdou nebo soustavou, proč se to vlastně mění, a to na základě astrofyzikální teorie. Ty modely jsou popisovány určitým způsobem,
způsobem volnými parametry. A ty volné parametry se týkají nikoli v těch světelných křivek samotných, ale toho objektu samotného. To znamená, že třeba jak je ten objekt veliký, jaké je v něm rozložení hmoty a podobně. To je prostě takové věci, které se týkají toho objektu samotného. A další krok, který je velice důležitý, který vlastně způsobuje nebo zprostředkovává tu zpětnou vazbu, je, že je nutné říct, jak se taková věc, kterou si myslím, že je tou proměnou hvězdou, projevuje na vzdálenost třeba těch 10 parseků, čili pro vzdáleného pozorovatele. Co on by vlastně viděl, kdyby pozoroval takovýto fyzický model? Samozřejmě, že nikdo z těch fyzických modelářů si nedovolí postavit si na zahrádce dvojhvězdu. Jo, to nejde. To by stalo strašně moc peněz. Ale oni mají matematické modely, které to nahrazují. No, když se jim to nedaří, tu předpověď nějakým způsobem zesouhlasit s tím pozorováním, tak je třeba celou věc zrevidovat a sestavit nový vnitřně konzistentní model. No, vnitřně konzistentní, to je taková jistě přání, ale je to taková meta, kterou by rádi dosáhli ti modeláři fyzičtí. Čertovo kopítko je v tom, že ta dokonalá shoda s pozorováním se nikdy nekoná. A v té chvíli občas někteří modeláři sáhnou po takzvané fenomenologické kosmetice. To znamená, že když už jim to teda strašně nevychází, tak si tam prostě vymyslí ještě něco, co se nedá přímo z teorie odvodit, a to jim to potom do té dokonalosti dovede. Ty fenomenologické modely jsou přízemnější. Ty zajímá pouze to, jak se ta proměnná hvězda mění. To znamená, zda ty pozorované fázové křivky, případně O minus C diagramy, jsou schopni popsat adekvátně nějakým fenomenologickým modelem, a to s minimem volných parametrů. Tyto modely všechny, ty dílčí modely, jsou propojeny pojmem fázové funkce, které zase vystupují v takzvaném modelu té periody. Ten model periody může být buď to čistě matematický, je to nějaký rozvoj té periody v čase, ale dost často to bývá až překvapivě podobné jako v případě těch fyzických modelů, to znamená, že tam máme přímo nějaké výrazy, kterým se domluvíme, že se tam vyskytují třeba dráhové elementy dvojhvězdy, nebo jsou tam parametry apsidálního pohybu, vlastnosti třetího tělesa, Blažkova perioda a podobně. A v tomto směru si my už máme věci, které se můžeme porovnat. Jo, tobě vychází tohle, mně zase vychází tohle. Takže to je věc, která ukazuje, že tady nějaký ten kontakt existuje. Valná většina prací se v podstatě točí kolem O minus C diagramu, od pozorování, změn period a podobně. A toto je přesně parketa, kterou ty fenomenologické modely zastávají. Výhodou těchto fenomenologických modelů je, že jsou jednodušší, flexibilnější a často přesnější, ale to, co je zvlášť cenné, je, že na to klidně můžete použít běžný, ne stolní počítač, nebo jako ruční, zádový počítač, tak takový, který můžete mít doma a máte to za pár sekund, když to za normálních okolností, když to chcete všechno spočítat, tak jako potřebujete podstatně delší dobu. To je výhoda těch fenomenologických modelů.
To fenomenologické modelování proměnných hvězd, aspoň tak, jak já to vidím, tak má některé zásady, které je potřeba tady říct. Především, že když už počítám s nějakými tady těmito modely proměnných hvězd, tak využívám všechno, co se dá použít. Nic mě není jako cizí. To znamená světelné křivky, a to ve všech barvách, měření radiálních rychlostí, měření intenzit spektrálních čar, magnetického pole a tak dále. A když se ukazuje, že nejsou ani k dispozici všechna pozorování originální, to se stane, to se ztratí, tak je možné taky využít i okamžiku extrému nějakých světelných křivek nebo jiných fázových křivek. To znamená, že v podstatě využíváte ty křivky O minus C diagramu. No a taky ta data mohou být nejen reálná, ale i simulovaná. Kdo to simuluje? Simulují to ti, co pozorují, nebo tak, kteří vytvářejí fyzické modely, a my si to porovnáváme. Jestli jsem schopen hvězdu, kterou on si tím modelem vygeneruje, nebo ty její změny, jestli já jsem schopen popsat. Takže kromě reálných dat také pracujeme se simulovanými daty. Vše se zpracovává simultánně, to znamená naraz. Ne, že bych bral jeden typ změn po druhém a snažil se to dělat po částech. Ne, všechno se řeší jediným komplexním fenomenologickým modelem, který v sobě má i nějaké ty prvky s tou periodou, modelem period. Ještě jedna věc je dosti důležitá. Když máte reálná pozorování, tak je potřeba občas je nějakým způsobem upravit, protože ta pozorování mají různé, jsou ovlivněny různými instrumentálními efekty této práci se říká detrendování, to znamená odstranit nějaké systematické věci, které se týkají všeho, jenom ne té hvězdy samotné. To znamená, že jsou to spíše instrumentální efekty. Je nutno říct, že to detrendování je součástí těch fenomenologických modelů. To znamená zase ne, že bych si to předtím nějakým způsobem pěkně upravil a pak začal počítat. To si do toho vnáším něco, co bych mě potom mohlo pěkně mrzet. Takže je to součástí těch fenomenologických modelů. Ty fenomenologické modely se šijí na míru každé ze studovaných proměnných hvězd. Já už jsem za svůj život studoval asi tak kolem 60 nebo 70 proměnných hvězd a řeknu vám, že každá ta z těch hvězd si nakonec zasloužila svůj vlastní model, protože hvězdy se od sebe strašně liší. Nelze říct, že bych někde našel proměnou hvězdu, na kterou bych mohl použít model, který už prošel. Takže všechny, když se potkají ty, na plese ty všechny hvězdy proměnné a vystupují ve svých modelech, tak si mohu být jist, že se tam nepotkají stejné šaty. No, v průběhu řešení se to postupně dolaďuje tak, aby se co nejlépe vystihla realita, a to ještě při použití minimálního počtu volných parametrů. Ty volné parametry se hledají takzvanou robustní regresí,
iterativní metoda, která potlačuje to nejhorší, co se pozorování může stát, a totiž, že obsahuje takzvané odlehlé body, což jsou nějaká pozorování, která jsou nějakým způsobem ustřelená. Důvody mohou být všelijaké, ale mohou to být i kosmické důvody, třeba kosmíky nebo jiné důvody. Prostě když do hladké křivky najednou objevíte nějaký bod, který vám vyskakuje pryč. Takže tehdy, když použijete takzvanou robustní regresi, tak ten vliv odlehlých bodů potlačíte. Ty nejistoty a korelace mezi jednotlivými parametry nejčastěji odhalují pomocí takzvaného bootstrappingu, což je metoda, která je poměrně dosti jednoduchá, ale dává překvapivě dobré výsledky. Nicméně už jsem zvyklán, abych použil i něco trošku progresivnějšího, modernějšího, ale to až na příště. No, tou metodou fenomenologického modelování jsem pozoroval CP hvězdy, zákrytové systémy všeho druhu, to znamená i s eliptickými drahami, apsidálním pohybem, také pulzující hvězdy, cefeidy, hvězdy typu RR Lyrae, a to i takové, které mají, trpí blaškovým jevem. No a teď už začnu vám tady sázet některé příklady toho, těch výsledků, aby bylo vidět, že to k něčemu je, že to nese svoje ovoce. Mám tady další hvězdu CU Virginis, která je možná ještě lepší, než byly ty předcházející. U té hvězdy v roce 1988 objevila práce, která ukazuje, že rotační perioda té hvězdy se náhle skokově změnila v roce 1984. A pak se objevily i další skoky. To je prostě něco tak strašného si představit. Máte rotující hvězdu a ta vám náhle ze dne na den změní svoji periodu. Jo, rotační periodu. To je asi něco jako, když někdo má rozjetou odstředivku a strčí do ní ruku, nebo něco nemyslitelného. Ta hvězda se mně nelíbila od samého začátku. Nicméně jsem si říkal, oni to jistě zjistili přesně, tady mají O-C diagramy a tak dál, ale zase mě lákalo to, že ta hvězda je poměrně dost dobře pozorovaná, poměrně rychle se otáčí, je tam spousta těch cyklů, tak jsem nakonec neodolal a přepočítal to po nich. No, to, že by to nešlo, už Kazimíř Stěmpěň v roce 1989 publikoval, že to nepřichází v úvahu a že ta CU Virginis by nemohla být jako tuhé těleso. Nicméně, když jsme na základě analýzy všech dostupných dat za posledních 67 let zjistili, že ta rotační perioda se nejspíš mění cyklicky, a to s délkou 66 let, to znamená, že máme zachyceno o jeden rok víc než jeden cyklus, a maximum bylo v roce 1986 a nyní se zkracuje. Máme proto v případě CU Virginis jakési vysvětlení, že jsou to torzní magnetické kmity vnitru hvězdy. To nám, jak vidíte, ne, že nám to vyjde, nám už to vyšlo. A to v časopise Monthly Notices, oni jsou tam tak strašní pilňousci, že oni už teď dávno vydali
časopisy, které se mají, nebo čísla, která mají být v roce 2017. Takže tam už to je, jo, takže si to každý může přečíst. Jak si to vysvětlujeme? A tady vidíte krásnou křivku, jak se vám mění perioda té hvězdy v rozmezí plus minus 2 sekundy. To je jako perfektní, to musíte uznat, tomu musí každý uvěřit. Samozřejmě, že to všechno vzniklo, je odvozeno od O-C diagramu, který máme pokrytý takovou spoustou pozorování. To je absolutně nejpozorovanější hvězda tohoto typu a nejbezpečněji zjištěný výsledek, který se tady v tomto oboru vůbec mohl vyskytnout. Samozřejmě, že jsme na to používali fenomenologické modely fázových křivek, změn radiálních rychlostí, hloubek, vodíkových čár, světelných křivek od ultrafialové až do infračervené oblasti a podobně. Myslím, že je tam 15 typů těch změn a toto je možné právě tou metodou fenomenologického modelování použít. Ale to nejsou jediné systémy, které mě zajímaly. Já jsem odjakživa ještě tíhl k zákrytovým dvojhvězdám, a mohu říct, že vůbec nejobtížnějším typem tady těchto světelných křivek dvojic hvězd, které se zakrývají, jsou přímo ty samotné zákryty. Vyjádřit tu křivku světelných zákrytů bylo neobyčejně obtížné, nicméně se mi to jakž takž podařilo. Vidíte, že tady je jakási funkce, která popisuje tvar. Ojojojojoj. Už se všechno prozradilo. Tak, že vyjadřuje tvar té světelné křivky a to takže poměrně dost dobře, takže se to dá docela klidně použít i na pozorování s Keplerem. Tady vidíte příklad jedné hvězdy, která byla pozorována Keplerem, to znamená, to je velmi přesné pozorování a to pozorování je v těch žlutých puntících a ten fenomenologický model je zelený. Je to poměrně dost dobře, tady je to desetinásobně zvětšeno, ty rozdíly, rozhodně to úplně stačí k tomu, abyste si mohli dělat velice dobře představu o tom, jaká je ta perioda a zda se náhodou nemění. Je to popsáno, prosím, jenom 5 parametry. To znamená, když máte exoplanetu, tam nic jiného než zákryty nemáte. Není potřeba dělat nějaké, že by se ty hvězdy, teda ta planeta s tou hvězdou, že by ji nějak protahovala nebo něco takového. Stačí mě jenom 5 parametrů, to jsou ty, co jsou tady červeně naznačeny, určit. A jsme schopni říct nějaký ten výsledek. V případě, že to náhodou pozorujeme ve více barvách, tak je možné použít tady takovéto docela jednoduchý způsob, jak ty jednotlivé hloubky popisovat nebo ty jednotlivé parametry v závislosti na vlnové délce, na efektivní vlnové délce. No a tady vidíte využití pro hvězdu, která trpí tím, že ji čas od času zakryje exoplaneta. To je hvězda HD 209-458 a toto je série pozorování těch zákrytů provedená z paluby Hubbleova teleskopu.
A to je zvlášť zajímavé, že tady vidíte, že ty efektivní vlnové délky se mění v poměru 1:3. To znamená, že to je hodně velký rozdíl. A taky si všimněte, jak velice moc se ty tvary těch světelných křivek mění. Což je dáno tím, že ta hvězda vypadá různě tehdy, když se na ní díváme modrýma očima nebo červenýma očima. V červené barvě je okrajové stemnění velice špatně pozorovatelné, zatímco v té modré je to prostě tak, že ta hvězda skoro přechází do nuly povlovně bez jakýhokoliv přechodu. S jakýmkoliv přechodem tedy, tak jsem to myslel. No a teďka mám ukázku toho, že lze i simulovaná data poměrně dost přesně proložit pomocí těch modelů. Toto je věc, která zatím ještě nebyla publikována, to budeme dávat do časopisu asi Astronomy and Astrophysics s Teo Pribulou, slovenským astronomem, který v podstatě má vypracoval si lety jeden model, který se jmenuje Roche, to je jako od Roche. Roche. A ten je schopen samozřejmě dělat kde co, má v sobě i modely atmosféry a tak dále a je schopen i pozorovat apsidální pohyb, který tady je kompletní cyklus toho apsidálního pohybu, kdy vidíte, že postupně, jak se vám stáčí elipsa té zákrytové dvojhvězdy, tak se vám mění i tvar světelné křivky a to takovým způsobem, že k sobě střídavě ty minima se přibližují a po druhé vzdalují. Toto je typický obrázek, který dostanete z pozorování, ale samozřejmě toto je lepší než pozorování, protože je to přesně a je to zadarmo. Takže důležité je to, že ty puntíky jsou pozorování a když se podíváte dobře, tak tam uvidíte i takové temné čáry a to je prosím ten proložený fenomenologický model. Takže já myslím, že je to velice dobré. Je to na hvězdu 578 Monocerotis, což je zvláštní případ dvojhvězdy, která je velice blízká a ještě má apsidální pohyb. To je něco takového, co jako nemůže dlouho trvat, za pár milionů let už to nebude. Takže to, co jsme ji zastihli tady v této chvíli. A teďka si představte, že tu hvězdu nakloníme takovým, tu dvojhvězdu nakloníme takovým způsobem, že už se ty hvězdy při tom oběhu zakrývat nebudou. Což je možné třeba tady u té soustavy udělat tehdy, když ten úhel zvětšíme nad 60, zmenšíme, pod 62 stupňů. Pak už nebudeme mít zákryty a budeme mít mnohem mělčí změny, které vám tady ukazují, ale opět tam budete moci vysledovat apsidální pohyb. Ty kuličky, které tady máte, to je poloha, kdy ta hvězda prochází periastrem. Jo? Takže by to vypadalo takto. Vidíte, že tvar té světelné křivky je takový, že máte dvě zhruba stejně vysoká maxima a potom dvě různě hluboká minima. To je typické pro hvězdy, kterým se říká nezákrytové dvojhvězdy, kterých je mezi dvojhvězdami absolutní maximum. Jenže je nikdo nepozoruje z toho důvodu, že jsou nezajímavé. Ale oni by byly zajímavé, kdyby si člověk o nich trošičku popřemýšlel. Proč se
ta pozornost na ně upírá, je kvůli tomu, že tady máme pozorování, která jsou z Keplera, která jsou velmi přesná a pro které tady tato amplituda je naprosto dostatečná k tomu, abyste to byli schopni odpozorovat a změřit. Takových hvězd v tom souboru těch měření z Keplera bylo objeveno několik desítek tisíc a všechny dostali razítko ELL, což je jako eliptické, což je kvůli tomu, že ta představa, že co je nejdůležitějším příčinou změn, je to, že ty hvězdy na sebe působí, oni jsou deformované, protáhlé a i když nedochází k zákrytům, tak se vám mění ten profil toho, co pozorujete. Že jednou jsou takto natažené, po druhé jsou takto zkrácené, že je pozorujeme jaksi podél jejich další osy. To jsou eliptické, i když teda se třeba nemusí pohybovat po eliptické dráze. Ale oni předpokládali, že to víte, co je to EL. L? No ne ETC. Nebo ET. ELL. A takových hvězd, jak říkám, bylo objeveno velké množství. Co říkáte takovéto hvězdy? To už je ze života. Je to hvězda, která by mohla být dvojhvězdou, by mohla být tou ELL-kou, že? A mohla by mít tady tento tvar. Všimněte si tady té prostřední křivky, která nějakým způsobem vyznačuje ten tvar té světelné křivky. Když na to popatří oko odborníka, tak si řekne, něco mě tam nehraje, proč je ta křivka tak křivá občas. Že? Protože to, co projevují ty hvězdy označené jako eliptické nebo nezákrytové, je to, že je ta křivka velice dokonale hladká. Zde tato křivka ve skutečnosti k tomu, abyste ji takovýmto způsobem proložili, potřebuje 30. stupeň harmonického polynomu. To není dobrá věc. Další věc je ta, že ať se snažíte teoreticky, jak se snažíte, v životě nedostanete takovou světelnou křivku, která by byla, měla jedno z maxim tak vysoké a to druhé tak nízko. To prostě nejde, taková žádná reálná křivka neexistuje. Přesto v katalogu s Keplerem se takovýchto světelných křivek vyskytuje asi kolem 1000. My víme, čím to je. Je to kvůli tomu, že je to ve skutečnosti hvězda, která má na svém povrchu fleky, rotuje a je to rotující hvězda a je to ta CP hvězda. Takže jsme se malinkým obloučkem zase dostali zpátky k těm CP hvězdám. A teďka ještě musím vysvětlit jednu věc. Tady vidíte takové modré tečky a pak takové červené tečky. Ty modré tečky, to je to původní pozorování, které vychází z Keplera, to, které je nějakým způsobem zatíženo různými instrumentálními efekty a to takovými, že nad tím zůstává rozum stát. A jak jsem říkal, toto jsou instrumentální efekty a ty jsou součástí fenomenologického modelu, který tam na to používáme. No a když si vykreslím zvlášť ty efekty, tak vidíte, že když byste si odečetli světelné změny, ty reálné světelné změny té hvězdy, tak tady vidíte v rozmezí plus minus 5 tisícin magnitudy nejrůznější chody, které
evidentně nesouvisí s tím, že by se to dělo na té hvězdě. To se děje, prosím, při zpracování a to se děje při pozorování tou družicí. Tohoto je třeba se nějakým způsobem zbavit, ale fenomenologický model, který je tady takto sestaven, tady toto krásně očistí. Tak, že tím už jsme se dostali úplně nakonec, a takže už tady všichni šťastně vidí ten závěr. Tak, ono tam není závěr, ale je závěrem, což je něco trošičku jiného, což je takové měkčí. Tak, toto všechno, co jsem tady ukázal, a je to ještě mnohem víc, jsme v podstatě stačili udělat těmi fenomenologickými modely, ale spíš jsme toho ještě spoustu nakousli a publikujeme rozhodně pomalej, než jsme schopni dalších věcí spočítat. Nicméně, jak jsem se díval, v poslední dekádě jsem se podílel na sepsání 107 článků o proměnných hvězdách a z toho v 92 jsme použili ten fenomenologický model, aspoň nějaký. Takže je vidět, že to k něčemu je. Ukazuje se, že ty fenomenologické modely představují jako docela užitečnou alternativu v práci s těmi periodicky proměnými hvězdami a dávají docela srovnatelné výsledky s fyzickými modely. A teď řeknu něco úplně jiného, protože se přesunu aspoň na chvilku k té své další profesi, a totiž k muzice. No, pro komorní dechovou harmonii Brno, o které tady už byla řeč, která vznikla v roce 1994, jsem upravil asi 250 skladeb klasického repertoáru od renesance až po současnost. Tím postiženým současníkem je Pavel Blatný, který když to slyšel, tak se mu to líbilo. No, prostě toto je věc, která mě mimořádně baví a v podstatě ty svoje výtvory nějak aplikují nejdřív na těch muzikantech, kteří to musí zahrát, že? V patřičném tempu a tak. A potom na posluchačích, kteří to musí všechno strpět. Ale ku podivu to strpí jako docela rádi a na naše koncerty chodí. Teďka budeme mít v neděli jeden další koncert, který míváme pravidelně v planetáriu. Chodí na to asi tak 150 lidí. No. Řekl bych, že cílem těch transkripcí, těch přepisů, je v podstatě to vytvořit zvukově co nejvěrnější model předlohy. A totiž hudební skladby, která je vesměs složena pro jiné nástrojové složení. Já jsem tady ještě neřekl, že komorní dechová harmonie jsou vlastně je to zdvojený dechový kvintet, čili dvě flétny, dva hoboje, dva klarinety, dva fagoty a dva lesní rohy, kteří vytvářejí takovou skupinu deseti lidí, kteří pak hrají skladby, které vesměs nebyly napsány pro toto obsazení. Těch skladeb, které byly napsány pro tyto obsazení, pokud já vím, je asi 6. Všechno ostatní jsou transkripce. To znamená přepisy věcí, které jsou více či méně známé. A teď jde o to, že když to takto přepíšeme pro ty nástroje, tak jako velkou satisfakci máme v tom, když ty lidi, co to poslouchají, na to nepřijdou.
že se liší teď něco v trošku jiné úpravě. To znamená, že my to musíme napsat, ty předpisy nedělám jenom já, ale můj kolega Jaroslav Stromiska, který je taky známý třeba v Ondřejově, a my se snažíme to udělat tak, aby to co nejvěrněji zobrazovalo tu předlohu. Ovšem je to tak, že to prostě nejde nikdy přesně, protože jako, jak ze sebe mám udělat violu, že? To nejde. Jako, musím zůstat klarinetem, na který já hraju, nebo... Ale musím to napsat tak, aby to tam šlo. Další věc, která je velice důležitá, že my se musíme seznámit taky velice důkladně s partiturou a zjistit, jak to on vlastně ten skladatel dělal, jak to psal, proč to zinstrumentoval tady tímto způsobem a tak. A co je důležité a co by se eventuálně dalo zatajit. Což je důležité, když máte symfonický orchestr, který má, dejme tomu, 60 nástrojů, že? A mám to přepsat pro 10 nástrojů. To je jako neproveditelný, jenže ono je to v tom, že leckteré věci, které vy slyšíte, vlastně si ani neuvědomujete a oni tam nejsou ani tak důležité. Dokonce to může jít tak daleko, že tam vůbec ani nezazní ty tóny, které by tam člověk v té předloze našel. A přesto by tam kdekdo přísahal, že je tam slyší. Ano, slyší je tam. Z toho důvodu, že to není práce ucha, ale mozku, který tam ten chybějící tón doplní. Že na tom je postaveno třeba to, že můžeme s potěšením poslouchat duet. Taky tam chybí ještě spousta dalších tónů, které v těch akordech nejsou vyjádřeny. No a v podstatě dál už je to jenom řemeslo. No a já mám ten pocit, že toto je vlastně velice podobné tomu, co dělám při tom fenomenologickém modelování, že také se snažím vytvořit co nejvěrnější podobu toho, co pozorujem, že? A z toho potom mně vycházejí různé další věci. Takže je to vlastně velice podobné modelování pozorování proměnných hvězd, pravda, ty jazyky jsou trošku odlišné. Jednou jsou to noty, po druhé jsou to nějaké matematické vztahy a popřípadně výsledky, ale je to v podstatě vždycky báječná zábava. A já vám děkuji za pozornost. Děkuji pěkně laureátu Nošlovy ceny za rok 2016 profesoru Mikuláškovi a máme určitě pár minut času na případné dotazy. Profesor Křížek. Ano. Já bych se chtěl zeptat, jak jste na začátku ukazoval takový příklad, že v každé barvě je v podstatě jinak se chová ta hvězda. Ano. Je to způsobeno diferenciální rotací třeba? Ne, to rozhodně ne. To je vyjádřeno vzhledem ke stejné periodě. To znamená, že ta perioda je stejná. Ale to, že vy vidíte v modré barvě v určitém okamžiku maximum světla a v červené minimum, což je dáno barevnosti toho, jo? Že ta vám tam teďka vlezla zrovna modrá skvrna. Jo? Takže diferenciální rotací to nejspíš není. Je fakt, že to by se totiž poznalo, že by se ty světelné křivky vlastně musely pomíchat časem a my už pozorujeme některé CP hvězdy desítky let a pořád mají ty světelné křivky stejné. To znamená, že ten povrch se nemůže měnit. Děkuji, tak prosím. Je teda jako dost dobře vysvětlený, proč se mění teda ta rotace.
Není. Já jsem o tom tady nemluvil, já jsem si říkal, někdo se zeptá. Je to tak, že v této chvíli známe 4 chemicky peculiární hvězdy, které toto dělají. Je možné, že je jich víc, ale já o nich nevím. A to už je co říct, protože já studuju teďka se svým studentem asi kolem 450 chemicky peculiárních hvězd, ale zatím jsem ještě nenarazil na něco podobného. A když se na to podíváte, na ty hvězdy, to je jako... Každá je úplně, každý pes jiná ves. Jo, to, oni nemají snad vůbec nic společného. Jenom to, že jsou jako to hvězdy, které mají silné magnetické pole a mají fleky na sobě. A ono se zdá, že když se to rozebírá, že mohou být různé i příčiny tady té proměnnosti. Takže vlastně každá hvězda, která tohle dělá, má třeba jinou příčinu. V podstatě to tak vychází, že jednu hvězdu bych teda šacoval, že by mohla dělat to, že by mohla dělat precesy. Jo, jedna hvězda docela určitě ty ostatní hvězdy to dělat nemohou z různých důvodů, které tady nebudu rozebírat. A pak jsou to hvězdy, které mají něco s nějakým kmitáním uvnitř magnetického pole, že ona vám, a teďka už poprosím, ta hvězda uvnitř vám rotuje a ten vršek, když bych to vztáhl k té hvězdě, dělá tohle. Jo? A z toho vyplývají potom cyklické změny. Takže aspoň 2 hvězdy bychom takovýmto způsobem mohli vysvětlit, ale je teda fakt, že ty magnetické kmity nám pro tu hvězdu V901 Orionis nevycházejí řádově. Takže ještě nevím. Jako. Je možné, že to má ta hvězda každá jinak. Jeden úplně takový dotaz lajka. Říkáte, že každá hvězda je jiná. Máte představu o chemickém složení, aspoň částečně, řekněme, to základním složení, chemickém složení těch hvězd? Ano, ano. To myslím, že máme. Máme poměrně dosti dobrou představu o tom, jak vypadají hvězdné atmosféry tady těchto hvězd. Víme, že samozřejmě základní složkou je vodík, ale pak už není nic svatého. Jo? To znamená, že může se to dotýkat křemíku, může se to dotýkat dalších prvků. Velmi častým prvkem, který tady tohle provádí, je železo, chrom, stroncium. A pak jsou tam úplně takoví ti experti, kteří se nikde jinde než na chemicky peculiárních hvězdách nevyskytují v dostatečně měřitelném množství. A to jsou čáry vzácných zemin. Tam pozorujeme přebytek až o, řekněme, 6-7 řádů oproti slunečnímu. Čili europium, praseodym, neodym a jiné prvky. Na některých chemicky peculiárních hvězdách pozorujeme zlato, na jiných zase olovo v přebytku. Vidíme, že jsou tam v některých místech přebytky třeba určitého izotopu platiny. Jako prostě každá hvězda, aspoň mezi těmi zmalovanými CP hvězdami, je jiná. Prostě žádná ta modelka se vám nenamaluje stejně. Prostě vesmír je velká vána. No, já myslím, že asi tak s tím vesmírem je to. Co není zakázáno, to se použije. Tak, prosím, ještě někdo? Tak zdá se, že ne, tak
necháme ještě čas, určitě nebudeme odcházet hned, takže na kuloáry bude čas, ale v tuto chvíli vám tedy děkuji za pozornost a ještě jednou gratuluju panu profesoru Zdeňku Mikuláškovi. Tak jo, děkuji vám moc. Děkuji.